Dejte u podcastu Aloizovy otázky pro pečující oblízké s Alzheimerovou nemocí, který pro vás připravuje seniorina. Hezký den, moje jméno je Jarka Schwarzbachová a dnes budu klást Alojzovi otázky socioložce, paní doktorce Lucie Vidovičové, vedoucí výzkumného oddělení sociální politiky a sociální práce v RILSA, což je výzkumný ústav práce a sociálních věcí, bezkratce anglicky, a je taky odbornou asistentkou na Masarykově univerzitě v Brně, odkud přicestovala. Tak, Lucie, vítejte v našem podcastu. Moc děkuji za pozvání. My vás víme, že se zabýváte tématem stárnutí a jste také, mimo to, co jsem řekla, předsedkyní výboru pro práva starších lidí Rady vlády pro lidská práva. Než se dostaneme vůbec k tomu všemu, co všechno děláte, mě by se zajímalo, jak jste se k tomu dostala, protože ne všechny přitahuje jako problematika stáří, stárnutí starých lidí. Tak co vás k tomu přivedlo? A většinou to bývají dva důvody, které vidím jak u sebe, tak u svých kolegů a kolegyň. A jedna bývá obrovská náhoda, jste ve správné chvíli na správném místě u správných lidí a druhá bývá skvělý prarodiče. A, takže já jsem jednak měla babičku, která o mě velmi intenzivně pečovala, protože máma byla vždycky jako zaměstnaná a ten vlastně ta moudrost, taková ta kindness, jak se řekne hezky česky, ta prostě um, láska prarodičovská na mě zanechala jako hlubokou hezkou stopu a, a i to, že jsem vlastně mohla být u babičiny jako smrtelné postele. Tak to, bylo, to, byl velký takový jako do života vklad. A potom já už jsem několikrát říkala, že mým snem bylo stát se detektivem a sledovala jsem dějiny kriminalistiky a to bylo jako celé mé mládí. A pak jsem se přihlásila na policejní akademii, kde mě ovšem nepřijali, protože jsem se neudržela na hrazdě a udělala jsem nějaké chyby v testech z balistiky. A tak jsem říkala, že spudu na kriminologii, což je pod sociologií. A potom setkání s profesorem Rabušicem, který vlastně to jsme kolem roku 95, abych jako uvedla ještě tu historickou linku, um, tak jsem měla psát bakalářskou práci, říkám, že bych chtěla dělat něco s tou kriminologií, on říká, to je hezké téma, ale tady jsou taková data o seniorech a v tom je budoucnost a říkám, no tak to je jako hezký a co kdybych dělala teda starší odsouzené, on říká, no to je hezký, no ale já tady mám ta data o těch seniorech, říkám, tak já to teda udělám, no. A to bylo jako zlomové v mém životě. A potom ten druhý takový velký zlom byl v roce 2002, kde jsem se úplně stejnou náhodou s nějakou úplně vlastně souběhem událostí dostala jako nezávislý vládní expert na zasedání OSN v, do Madridu, kde vlastně se to téma tak jako by mezinárodně velice silně ukotvilo. A zase, já prostě budu říkat zhodu, náhod božího vedení jsem se dostala na workshop, který vedl Robert Butler, což byl vlastně předseda Národního institutu pro stárnutí ve Spojených státech a um, otec zakladatel tématu ageismu. A od té doby už prostě to je jenom jako ta historie se se mnou táhne. Mm -hmm. Super. Tak ta vaše historie, teda, já se u toho usmívám trošku, i když ono to téma, který teďka vytáhnou úplně jako úsměvný není, ale zdá se mi, že tam nějaký pojítko nebo oslý můstek trošku je s tou kriminalistikou, protože vy se vaším hlavním tématem, kterým se zabýváte, je zacházení se seniory a především teda zkoumáte bohužel to špatné zacházení. Ne, že to je bohužel, že to zkoumáte, ale že bohužel se to děje. Aby posluchačům bylo jasný, jak, jak jsem to myslela. Tak asi možná ta potřeba po něčem pátrat, vypátrat a napravit ve vás asi je a je to teďka teda na nějakým jiným poli. Jaká je teda vlastně ta současná situace v naší společnosti v téhle oblasti? Hmm. Já jenom vlastně doplním to, že skutečně sociolog, socioložka nebo vědec obecně má velmi blízko k té detektivní práci a přesně to hledání těch takzvaně obvyklých podezřelých, což v našem oboru bývá typicky pohlaví, sociální třída, nějaká úroveň vzdělání, případně místo bydliště, které nás nějakým způsobem, nechci říct determinují, ale mohou ovlivňovat ty naše zkušenosti a to je to, co sociologie přináší vlastně do toho zkoumání světa, upozorňovat na ty nerovnosti, které jsou dané ne prostě jenom tím, kde jsme se a komu narodili. A to téma násilí ve společnosti je také vlastně jako s dlouhým tématem sociálních věd a je to něco, co se prostě děje a já tady sama jsem si musela projít takovou takovým vývojem, kdy jsem se hrozně toho tématu ostýchala, říkala jsem si, jak tohle to budem zkoumat, pak jsem si uvědomila, no ale už to má vyskoumáno 28 zemí prostě po světě, tak nějak to udělali, udělám Máme to taky, pak když jsem viděla ty mezinárodní dotazníky a viděla jsem tam otázky, jako vytáhl na vás někdy někdo zbrání nebo zavřel vás do pokoje, uhodil vás, říkám, jak se na takovéhle věci budeme ptát, ještě navíc způsobem, který by měl být reprezentativní pro celou tu společnost, takže skutečně jako zaklepeme někomu u dveří a zeptáme se, dobrý den, uhodil vás někdo, když takhle jako velmi zjednoduším a tak jsme vlastně absolvovali takovou jako sérii konzultací právě s týmy, které už ten, ty výzkumy dělali v zahraničí a došla jsem k tomu, že to jsou věci, které se dobře, bohužel dějí, skutečně jsou všude kolem nás a vůbec tomu nepomáhá, když se toho budu ostýchat. Takže jsem vlastně se sama sebe postavila do takové pozice, že ty věci se dějí, je, násilí tady s námi je a my jenom můžeme hledat cesty, jak jednak tedy rozvinout nějakou prevenci, jak lépe pomoci obětem, ale i těm původcům násilí a jak vlastně ozdravit ty vztahy, které tím tím budou nějakým způsobem poškozeny. Takže tím jenom vás, chci jako vás pod v tom, že se nemusíme toho tématu bát, protože prostě skutečně se to děje. Já teďka včera jsem byla něco vyřídit v nemocnici a šla jsem zpátky na parkoviště a tam šla dcera s matkou a jenom na ní křičela: Mami, prosím tě, už nepřemýšlej, už toho nechy, už nepřemýšlej. A tam bylo zjevné, že ta paní se nám jako na něco chtěla zeptat nebo něco a vlastně ona jí tak hrubě jako. A samozřejmě, to je uh, situace, které, které taky jim rozumím, také jsem pečující. Také vím, že jsem má mě i tátovi při své snaze pečovat několikrát ublížila, ať už fyzicky nebo psychicky, protože prostě ty věci se stanou. Ale uh, když to vidíte takhle v tom veřejném prostoru, tak si uvědomíte, že skutečně je to kolem nás. A pak je uh, už jenom pro mě jako otázku, jako profesionála do toho vstoupit. No a ten výzkum, který, na který teďka právě v rámci projektu, se navazujeme, tak se právě snažil popsat to, jak rozšířené tyhle ty fenomény v České republice jsou a kdo jsou ti právě obvyklí podezřelí, vlastně kdo by mohli být ty typické oběti a kam zacílit ten nářájem. Mm -hmm. No a ten výsledek toho výzkumu teda není ještě znám, takže ta moje otázka, jaká je teda... Ta současná situace, tak na tu ještě neznáme odpověď. Známe, známe. Tam je právě e, zajímavé to, že my jsme byli schopni tu situaci popsat a to, kam pokračujeme teď, že se snažíme najít cesty, jak si něco dělat. Mm -hmm. Takže, když se vrátím k té vaší otázce, kterou jste mi položila původně, tak nějakou formou špatného zacházení, podrývání důstojnosti, týrání v České republice trpí zhruba 30 lidí nad 65 let. To je takzvaná roční prevalence, kdy právě jsme seniorům po celé České republice nabídli dlouhý seznam věcí, které se jim mohly stát, a oni řekli, jestli se jim ty věci staly. Pak nám řekli, kdo uh, jim to udělal a uh, potom jsme se jich také ptali vlastně, co to způsobilo. Takže tohleto situaci popsanou máme, co mě šokovalo, že vlastně žádná z těch položek, které v tom dotazníku byly nabídnuty, nezůstala jakoby nezodpovězená. Každá situace se někomu stala a včetně, uh, samozřejmě ty, ty nejčastější uh, jsou právě takové to psychické násilí, ten hate speech, uh, osočování někoho jenom protože je senior, uh, podrývání důstojnosti a potom ale jsou tam i ostatní fenomény, jako je finanční násilí, zneužívání majetku, jako je fyzické násilí, jako je omezování osobní svobody, zanedbávání péče, ale i to vlastně třeba sexuální násilí, což je věc, kterou si typicky ze seniory nespojujeme. A co kde vlastně selhala takové to moje hledání obvyklých podezřelých, tak v těch českých datech oproti těm zahraničním výzkumům, kde často vidíme, že starší ženy jsou více postiženy. V České republice ten rozdíl mezi muži a ženy nevidíme. To obětí se můžou stát jak ženy, tak muži a je to také vlastně to napříč tím spektrem té společnosti. Jediné, kdy se ta čísla jako zvyšují významně, tak jsou potom v tom nejvyšším věku třeba 85+, plus, kde ta prevalence je o něco vyšší. Ale tyhle ty, ta univerzálnost těch výsledků nás zase přivádí k tomu, že i ta řešení vlastně musí jít do té společnosti široko. To, v čem se teď zabýváme na RELSA je právě posílit to povědomí o tom, že ty věci tady kolem nás jsou a to ještě, co jsem možná zapomněla podtrhnout, je, že jsme se ptali lidí, kteří žijí vlastně běžně v domácnostech. Mohou být v nějaké péči, samozřejmě víme, že v institucionální péči je v České republice zhruba 5% seniorů, takže 95% z nás žije doma a je opečováváno doma. A ten um, fenomén toho, co a jak se děje v institucích, je právě to, co zkoumáme v rámci Relsa. K tomu se snažíme vypočítat, kolik nás to jako společnost stojí, jaké jsou společenské náklady toho, že uh, někoho tady týráme a pak to musí někdo řešit. A potom se zabýváme i tím, jaký je takový jako právě veřejný obraz toho násilí. samozřejmě asi posluchači a posluchačky už někdy slyšeli o fenoménu slunečnice, což je takový teď pojem toho, kdy, kdy, bylo odhaleno nějaké špatné zacházení v instituci sociální péče. Je to takový symbol, samozřejmě tam to už to bylo jako výrazně ošetřeno, ale my se ptáme na to, co to potom dělá, ať už třeba se zaměstnáváme a v těch institucí, když se takové věci propírají ve veřejném prostoru, jak vlastně nesou vůbec to téma, jestli to vůbec je téma a co by se dalo dělat, abychom mohli pomoci ochránit ty, kteří třeba na to upozorní, ať už v té domácnosti nebo v těch institucích. Mm -hmm. Hned mě napadají dvě taky doplňující otázky. Ta jedna je, jestli byste posluchačům řekla, co je zkrátka RILSA. Ano, RILSA je uh, vlastně anglický, anglická zkratka pro Výzkumný ústav práce a sociálních věcí, což je uh, vlastně taková naše nová značka, protože Výzkumný ústav má dlouholetou tradici, ale uh, jako všichni se snažíme trošku inovovat, a tak uh, tahle tu zkratku. A musím říct, že vlastně to neslo i nějakou změnu um, té vizuální podoby a to mě uh, přišlo hrozně osvěžující, že máme i nové barvy a, a je to vlastně prima. Ale je to je to. Uh, který se zaměřuje na aplikovaný výzkum, především na to, aby podpořil tzv. policy making, tedy zejména Ministerstvo práce a sociálních věcí v tom, jak nastavuje politiky různá opatření pro Českou republiku. Mm -hmm. Vy jste vlastně zmínila ty oběti, nebo respektive ty dotazované, ty, kterých se to násilí týká. Mě by ještě zajímalo, mluvila jste taky o tom, že nás něco trošku přeturčuje, nebo že záleží, ovlivňuje nás to, kde jsme se narodili a komu a kdy. Jaký jsou teda faktory, které přispívají k vyššímu riziku špatného zacházení se seniory? To znamená ty předpoklady člověka, že to dělá že to dělá nebo že to zažívá. To jsou dvě, dvě to jsou dvě kategorie. To tak dvě můžete kategorii. obě rovnou. A, a vlastně a v obou případech to bude velmi krátké, protože se to děje všem a dělají to všichni. Aha. A to jsou to nás opravdu v těch datech poměrně zarazilo, protože my, ale není tak ne. Ještě řeknu to jinak. Datek nás to sice zarazilo, ale nemělo, protože kdybychom se vlastně věřili a inspirovali tím, jak třeba je zkoumáno domácí násilí, tak taková ta představ o tom, že existuje něco jako typická oběť, že se můžeme podívat do davu a ukázat prstem na ženu a tohle jako jasný, že takhle tahle vypadá chudinka týrana a když ta oběť přijede jako drahým autem si na něco stěžovat, tak tohle přece nemůže být oběť. Takže tady i se znova potvrzuje, že skutečně je to použijem to slovo bohužel, tak rozšířené v té společnosti, že žádné jako specifické uh, rizikové faktory, které jako by jeden čudlík, kterým se to zapne a vypne a dá se to dobře ošetřit, opravit, tak vlastně není, což nám tu situaci hrozně komplikuje. A podobně to je i minimálně u těch takzvaně označených pachatelů, protože my samozřejmě v tom dotazníkovém šetření nejsme schopní, to není policejní práce, tam spoléháme na to, že ty oběti nebo přeživší, jak se jim také říká, vlastně nám označí toho, kdo jim to udělal. Takže já sice budu třeba říkat pachatela nebo původci násilí, ale jsou to teda z tohoto titulu ti, kteří takto byli označeni. A tam je zajímavé to, že jsou to zase stejně muži a ženy, že to není, že by prostě muži byli víc násilnější než ženy, ale tam to může být samozřejmě dáno tím, že ženy jsou častěji v té péči, častěji třeba tu péči poskytují. A je tam ale rozdíl trošku nebo provazba mezi tím, jaký ten typ násilí řešíme a kdo bude častěji tím označeným pachatelem. Zase to není nic jako nelogického, pokud je to nějaké omezování osobní svobody, budou to o něco častěji častěj lidé, kteří jsou vlastně naši partneři, partnerky, je to nějaké interpersonální násilí v tom vztahu, pokud je to omezování svobody zase a spíš partneři, ale pokud je to zanedbávání péče, tak to budou spíš lidé mladší, to znamená děti, vnoučata, vnuci, případně teda i snachy a zeťové. A potom, kde máme takovou poměrně velkou neznámou, tak v té kolonce sexuálního, emočního a fyzického násilí nám u 30 odpovědí vlastně zůstává nula. Že lidé nechtěli říct tom, těm tazatelům a tazatelkám, kdo jim tohle to přesně dělá. A to je pro mě takové jako velké červené světlo v tom, že tam o těch věcech ještě velmi málo víme a že to je skutečně jako velice citlivé téma, kdy musíme postupovat extrémně obezřetně. Hmm, hmm. Vy už se to vyjmenovala předtím, různé různý ty formy toho násilí, které jsou teda nejčastější. Nejčastější jsou to, co my zhrnujeme velmi obecně pod to psychické násilí nebo podrývání důstojnosti, což mohou být věci, které se, já nechci říct, jako které jsou tak maličké, jako že vás někdo osopí v tramvaji, že vám řekne prostě babo uhní až po to, kdy vás někdo jako velice intenzivně psychicky týrá. A takže ta, ten rozptyl tam může být poměrně velký a tohle to jsou věci nejčastější a to je vlastně dost problematické, protože jak chcete do takovýchhle jako věcí vlastně vstoupit, je to, jakým způsobem chcete s tím pracovat, jestli to je chyba ve výchově někde na začátku, když jsme byli děti, jestli je to nějaké jako chyba označení to, že tyhle ty věci se jako nedělají a nebo je to nějaké selhání toho jednotlivce té, té osobnosti a zase mohou to být jeden nebo druhý důvod nebo oba dva důvody zároveň, a do toho se společnosti velice obtížně vstupuje. Uh, ono se ob, vlastně obecně je to poměrně obtížné řešení vzhledem k tomu, že se ty věci dějí za zavřenými dveřmi v těch domácnostech anebo i v těch institucích. A v současné době nemáme žádný ani jako nezávislý stížnostní mechanismus, kde bychom to jako mohli jít řešit uh, a týká se to právě to, že, so, že to je dost navázané na, to, na, na tu psyché a na ty mezodické vztahy, tak zase to není úplně tajemství, že u nás nás jako sehnat nějakou podporu, párové terapie, psychoterapie, tyhle ty věci není jednoduché a není to levné. Takže ten, a vlastně ještě navíc, to teda není bez stigmatu, jo. Hmm. Takže tyhle ty věci řešení, byť jsou nejčastější, tak se vlastně velice obtížně řeší. Hmm. Napadá mě tak, že vlastně jakoby ty starší lidé, uh logicky, jim ubývají síly, jsou, mají možná jako horší postřeh, horší úsudek a tak dále. Ale co když mají ještě nějaký jako handicap a teď myslím třeba konkrétní handicap a to je počínající Alzheimerova nemoc, vstoupající příznaky demence, jestli jste v tom výzkumu zaznamenali, jestli je rozdíl nebo jsou víc bych řekla, křehcí a napadnutelní ti, kteří mají nějaký handicap, ať už to je Alzheimerova nemoc nebo nějaká jiná diagnoza, která ho vlastně handicapuje toho člověka. Zkoumali jste i tohle a jak si stojí lidi s demencí ve smyslu tady toho fenoménu? Tohle je metodologický oříšek, protože typicky lidé, kteří mají nějakou formu snížené kognice, tak se do těch výzkumů nedostanou. A pokud nejsou speciálně cíleny na tohle, což bývá extrémně drahé pro daňového poplatníka, který tyto výzkumy sponzoruje, a moc mu za to děkujeme. A zároveň je možné vlastně tam vstoupit právě třeba přes ty pečující, kdy už to ale není ten jejich vlastní hlas. Už to není hlas těch lidí, kteří by to mohli prožívat. Kolegové v zahraničí těm výzkumům se věnují. Je to samozřejmě velice ožehavá situace, protože už jenom to, že ten člověk se vám mění před očima a uh, zase víme, že ta podpora uh, bohužel ještě není nějak jako silná. Lidé velice obtížně jako hledají ty nové cesty k těm uh, svým blízkým, o které najednou uh, třeba musí pečovat a víme, že zároveň uh, velice typicky tam bývá třeba nějaké zvýšené, jako zvýšená agresivita nebo bývá obtížné, vlastně člověk se stává tak obtížně zvládatelným a to je uh, a na to reagovat jinak než také vzrůstajícím násilím nebo nervozitou nebo stresem bývá extrémně vlastně jako zátěžové pro ty pečující. Takže i v těchto těch vztazích to nezřídka vidíme a, popisujeme, ale to vlastně je docela zajímavý ukazatel toho, že my, byť jsme začali se bavit o té kriminologii nebo kriminalistice, tak tady se nechceme bavit o pachatelích vlastně úplně v tom trestním slova smyslu. Byť některé ty nekalé jako skutečně už naplňují uh, ty formy týrání, tak jak jsou třeba definováno v zákoně, ale uh, naprostá většina z toho je spíš právě nějakého násilí, které uh, vlastně nedosahuje té intenzity, tak jak je definována v zákoně a je tam velice obtížné jako trošku určit, kdo je ten pachatel a kdo je ta oběť. Nezřídka to můžou být uh, právě ti pečující, kteří uh, jsou vystaveni násilí ze strany těch opečovávaných. Takže uh, Právě ve chvíli, kdy tam je třeba nějaká ta, ta snížená jako kognitivní schopnost, tak potom vlastně zase i ta řešení jsou poměrně komplexní, takže je to jedno z těch možných dalších jako rizikových bodů, které to mohou přinášet, ale je to trošku něco ještě jiného než... Tím, že tam je teda nějaká ta diagnóza, ať už je rozpoznaná nebo ne, tak je ten, ten aspekt toho, je potřeba to brát ještě trošku z jiné strany. Mm -hmm. No, já mě úplně se z toho jako trošku dělá úzko, protože ta situace je vlastně opravdu strašně jako pestra, pestře složitá, bych řekla, protože do toho vstupuje spousta těch faktorů, včetně toho, že v některých rodinách nezávisle na diagnózách a stárnutí ty vztahy, a způsob komunikace už sami o sobě jsou nějakým jako, navozují nějakou psychickou nepohodu a jedna věc je to vyskoumat a druhá vlastně jako už tady padlo slovo řešení, jaké to má vlastně řešení, jak vstupovat do rodin a říkat jim, jak mají spolu komunikovat, aby se vzájemně, já nevím, neosočovali, když vememe tu nejlehčí, aby se nevinili, aby spolu nemluvili ironicky nebo sarkasticky, což třeba někomu může udělat nějaký emoční prostě nějakou tíseň a podobně, tak je, je vůbec nějaký řešení a kdo to je, kdo by do těch rodin teda měl vstup a nějak je edukovat, nebo něco, co, je toto řešení? Stopy tam až je člověku 65 má demenci je pozdě. Mm -hmm. <laughs> Takže tam je, já nechci všechno svalovat na školy a knihovny, jako spousta dalších řešení. Spousta, spousta dalších řešení vlastně se říká, měla by to udělat škola, měly by to dělat média a měly by to udělat nějaké neziskovky a podobně. A rodiče. Že? A rodiče no. samozřejmě. No. Ale jedním z takových jako postojů, který k tomu mám, je, že se musíme uvědomit, že každý to může mít jinak a někdo prostě si jako od vždycky si říkali prostě ty blbé a jako jsou s tím tak nějak jako souznění a vlastně to není pro ně samotné nějak zátěžové a může se to zdát nám zvenku. Je tam taky určitě rozdíl v nějaké právě té sociální třídě, tak jak jsme právě zvyklí třeba komunikovat. A je zajímavé, a to vychází z těch dat, který výzkumný ústav práce a sociálních věcí teďka sbírá, když se bym vlastně bavíme s, teďka konkrétně s managementem těch zařízení, tak oni právě reflektují to, že řada těch, kteří se rozhodují pracovat jako pečující, má právě úplně jiný jazyk a nepřijde jim jako uh, vlastně divné být takové obhroublejší nebo uh, typicky, že um, mě sdílejí ti uh, komunikační partneři a partnerky, jakože uh, v řadě těch pečujících není divné jako vběhnout do toho pokoje, říct, tady to smrdí no, a vlastně vyjít ven. A uh, oni mohou reflektovat to, že uh, právě člověk, který jako celý život bál na svoji hygienu, byl vždycky jako se snažil být uh, krásně upravený a všecko, že tohle to je extrémně zraňující. Ale je to nějaký rozdíl v tom, jak ty lidé komunikují a je to na tom snažit se vlastně působit nějakým jako postupně a říct, hele, tohle to asi jako nebylo té paní moc příjemné. Ale je to um, běh na dlouhou trať, protože zas říkám, to je, může být něco, co pro ty uh, lidi prostě může být jako by v filozofkách přirozená forma komunikace. A uh, já teď nechci nějak jako by filozofovat nebo vypadat jako, že jsem zapškla obdivovatelka minulosti, ale ten hezký jazyk, to jak se jako spolu hezky bavíme, prostě od někud se to učíme, že jo? Ně, nás to naučila ta babička, která nám dávala číst určité knihy, a která s námi nějak jako hezkým způsobem komunikovala. Tohle to je do mě vštípeno, to není něco, co jsem si já nějak jako osvojila, z ničeho nic, takže podobně vlastně dlouhé procesy bychom měli možná procházet s těmi, kteří třeba právě poskytují tu péči a přichází z prostředí, kde tohle to nebylo tak běžné. Ale je to určitý odraz toho, jak ta společnost vypadá jako celá. Mm. To je to, co vlastně nás dneska jako baví ve smyslu toho entertainmentu, kdy zase jako budu snít strašně středostavovsky, ale tak, jako je to taková nízká zábava a to prostě neprospívá té kultivaci těch vztahů obecně. Mm -hmm. No tak je to běh na dlouhou trať, jak se říká, jako celospolečenská výchova nějaká. A samozřejmě se asi hůř stupuje. Do rodin, ale um, vaším tématem jsou i zařízení. Už jste to tady i nakousla. V nějakém článku dokonce jsme se dočetli, že dvě z jedenácti zařízení um, prokazatelně um, ukazují na to, že se tam nezachází dobře s jejich klienty v seniorském věku. Co se dá dělat vlastně na tomhle poli? protože edukovat rodinné příslušníky v rodinách je náročnější, si myslím, že ten přístup k ním je těžší, ale profesionální pečující, kteří nesou zodpovědnost vlastně za to, jak to zařízení funguje a jakým způsobem se přistupuje k těm jejich klientům, tak tam nějaké nástroje asi jsou. Tak co děláte na tomhle poli? V těch rodinách skutečně v současné chvíli nemáme kam se obrátit, tak snadka už neexistuje nezávislý stížnostní mechanismus. Díky bohu za intervenční centra, což je důležité tady asi možná podtrhnout, že jako nějaké záchytné body existují, které se tomu tématu mohou věnovat a pokud někdo potřebuje, tak se na ně vždycky může obrátit a oni ho tím procesem provedou. V tomhle smyslu by ty instituce vlastně mohly být jednodušší, protože je to přesně nějaký i zaměstnanecký vztah, nějaká tam platí pravidla, jsou nějaké kodexy, které člověk při nástupu do, do, práce tam podepisuje. Ale, jak říkám, ty věci se prostě dějí. I já jsem jako mám už krábla nechtěně, když jsem jí koupala, tyhle ty věci se prostě dějí. Takže si mně přijde ten první vstup říct přesně tohle. Ty věci se dějí a co jak, jak máme nastaveno to, aby se to dělo minimálně a abychom vlastně mohli ty věci, když už se stanou, tak nějakým způsobem řešit a sanovat. A aby e, nebyla obava z toho říct, tady tahle ta kolegyně podle mě se jako nechová úplně tak, jak by to ty klienti jako potřebovali a zasloužili a, e, a vědět, že mě ten kolektiv jako nesežere, že ty ostatní mě jako nevyštípají, naopak, že to moje jako pozitivní chování bude mít do dobrý vliv na ten kolektiv a to je něco, co zatím z těch dat jako vyplývá, že s tímhletím řada těch domů bojuje, protože, a to je že téma pro organizace jako třeba Milaje a podobně, kdy prostě ta prestiž té péče uh, nějakým způsobem anebo ageismus obecně ve společnosti, který se potom přelívá na nízkou prestiž toho, když o někoho jako seniorského a, uh, tak uh, je podle mě úplně tím kořenem toho zla. A teďka i se snažím svoje tři děti vychovat v tom, aby si vážili lidí, kteří odváží jejich odpadky, kteří jim utírají zadek a kteří zabíjejí jejich jídlo. Protože to jsou uh, úplně jako... Uh, vlastně profese, které nevidíme, které neocenujeme, ale bez kterých bych se to tady všechno zhroutilo. A přijde mě to vlastně paradoxní, že teda ani s fotbalistům, ale jak oslavujeme fotbalisty, a tak bychom velice podobně měli oslavovat tyhle ty tři typy profesí, kteří nás drží jako ve zdraví a v čistotě. A v nějakém pohodlí. Takže ta, ta změna toho, že je normální pečovat, že je dobré pečovat, že je náročné pečovat a že vlastně je to něco, co ochraňuje tak podle takového toho přísloví konec dobrý, všechno dobré, že to je vlastně to, co dává tomu našemu životu eh, nakonec nějaký jako tu korunu, eh, takže je hodno eh, prostě nějaké prestiže. Já eh, teď nemám přesně ty data, ale slyším zase o těch, o těch komunikačních partnerů, že třeba už nejsou ani problém tolik ty peníze, že už tam vlastně jak se přidává vlastně těm eh, těm pečujícím profesionálním, že už to není úplně otázka peněz, ale je to přesně to, abyste vy mohli někde vystoupit a hrdě říct, hele, dělám pečovatelku jako v důchodáku, aby to nebylo nějaký handicap, ale naopak vlastně, něco jako super, fakt díky za to, že, že děláš to, co by, co, na co si řada z nás doma vlastně netroufne. Hmm, hmm. No, je to tak, pečo, pečovatelů jako profesionálních je málo těch dobrých. Nutno říct, že je dobrý taky, že se docela objevují mezi mladými a že se to dá učit. A možná někdy lepší, když někdo nemá 20 letou praxi v nějakém špatném zařízení, ale je nepopsaný list a dá se mu tak, jak vašim dětem, vlastně trošku jako je navést k tomu, jak pečovat s respektem k těm, k těm klientům. No přesto se to teda v některých zařízeních úplně jako nevede, nedaří dělat dobře. Když teď ten náš podcast je především pro pečující, neformální rodinné pečující o blízké s Alzheimerovou nemocí. V jejich rodinách bohužel nastane čas, kdy ta péče o člověka s Alzheimerem už je v domácím prostředí neúnosná a rozhodují se teda, kam toho svého blízkého umístí. To, co teď poslouchají, nebo to, co někdy slyší z médií, je možná úplně zastrašuje a stresuje, že vlastně není kam je dát, protože o něj nebude dobře postaráno. Tak co byste jim poradila, jak vybírat zařízení, jak se dozvědět, že tam je všechno OK? Mně to trošku přijde, že to je podobné, jako když vybíráte školu pro svoje děti. Ona škola může mít nějakou prestiž, nějaký jako veřejný obraz, ale potom to uh, závisí na tom, jakou dostanete učitelku. A to je taky vlastně zajímavé, že některé ty domovy, s kterými mluvíme, tak mají skutečně nastavené eh, principy, aby třeba právě nevznikaly ty vzájemně se chránící klany, eh, že ty pečující eh, různě jako se střídají u eh, popatrech a vlastně ty týmy se mixují, což je dobrá prevence i toho právě, když je nějaký ten klient jako velmi náročný, aby vlastně nezůstala ta pečující na něho sama, aby ona věděla, většinu to je Ona, že, že vlastně dneska je u tohohle toho náročného klienta, ale zítra bude někde jinde a bude si moc třeba odpočinout. Takže existují i ty uh, jako institucionální procesy, které dokáží tu uh, ty pečující ochránit a, a před nějakým vyhořením a uh, zase uh, za, já se tak jako ostýchám, ono to je, já jsem strašně ráda za tu spolupráci s těmi, s těmi domovy pro seniory a nechci to, to vyznívalo nějak kriticky, ale z těch dat nám to jako vyplývá, že ta pověst jako nebývá všechno a že, že ty problémy mohou být skutečně právě někdy jsou vázány na, ty, na to, jak to tam funguje institucionálně, ale někdy jsou vázány i na ty problematické osoby, které tam prostě někdy musí být zaměstnány, protože jinak by tam nebyly žádné ruce a nohy. Většina těch domovů bojuje s obrovskou fluktuací. A já se až ostýchám říct, jako jak obrovský podíl těch, těch pečujících vlastně každý rok. V zásadě z každého toho domova, s kterými jsme mluvili, jako odchází a zřejmě odchází do jiných domovů, takže nějaká, nebo asi do pokladen, do obchodáků, nevím, ale prostě ta cirkulace tam je. Takže to ovlivňuje, jak můžete na lidi působit, jak je můžete vzdělávat, jak je můžete jakoby posouvat v té, v té profesi. Takže já chci říct, jako nebojme se זה תוהו Nebojíme se těch institucí, protože, jak jste sama řekla, prostě doma už to nepůjde. A jenom to, že existuje taková, jakoby, to není ani bublina, ale ten mediální diskurs toho, že instituce jsou špatné, tak je prostě bublina. Protože nakonec to, jako vy musíte využít, ta vaše péče tím nekončí, vy tam vlastně stále docházíte, stále toho svého seniora, seniorku podporujete, kontrolujete a jste tam. A to je ten ideální způsob, kde i ta, ten domov vlastně ví, že tam není jako někdo odložený, ale že jenom má vám pomáhat uh, jako by neformálnímu s tou péčí. A je to potom vzniká nějaké partnerství, takže ve chvíli, kdy uh, vlastně vy jako nespouštíte tu kontrolu nad tím, co se tam děje, tak se nemusíte bát asi žádného domova. Pro, už jenom z toho titulu tak je to, že když tu kontrolu máte, tak můžete včas zasáhnout. A to je jenom taková ještě uh, vlastně jako... S, Perlička, když to řeknu, právě když se my snažíme vlastně ve spolupráci třeba s panem senátorem Lumírem Kantorem a s Ministerstvem práce a sociálních věcí vlastně působit na to, aby vznikl nový zákon, který by nějakým způsobem i změnil tu možnost, jak... Ty oběti chránit, když už k takové věci dojde. A paní advokátka Steinlauf vlastně o tom hovoří, když vystupuje, když, když referuje o tom, jak vlastně s tím se ona potýká, když se snaží ty oběti nějak ochránit tou právní cestou, tak ten případ, který mě úplně jako šokoval, právě bylo, že v domově se speciálním režimem bylo zjevné, že se babičce jako děje nějaké příkoří, tak ty vnučky tam vlastně nasadily teda kamery, zjistilo se, co se stalo. V tu chvíli, když to zvidíte, co se děje, tak samozřejmě jako tu babičku vzali z toho domova pryč někam jinam. No a policie řekla, no ale vy nemáte dostatek důkazů, to je prostě jenom jako málo té nahrávky. A tak jsme si uvědomili, že, že vlastně jenom ta, ta, jakým způsobem se přistupuje právě k tomu důkaznímu, jako řízení a podobně, že to je věc, která potřebuje systémově změnit, takže jsem moc vděčná, že se do toho pouštíme a je to, to mě jenom připomněla právě ta otázka té kontroly, v jakou můžete něco udělat, abyste, abyste vlastně včas zasáhli ale ta představa té policie, že tam jako necháte tu babičku ještě o tři dny díl, abyste měli víc materiálu, je úplně děsivá, ale říkám, máme velkou, velkou, důvěru, že se tohle to změní. No tak to si budeme držet palce, protože jinak vlastně ten rodinný pečující tam nemůže být 24 hodin, aby to pohlídal. Ne vždycky lze tam někam nenápadně umístit kameru, nápadně už vůbec ne, to si asi žádné zařízení nenechá jen tak instalovat. České jsou třeba mateřské školy, které mají Kamery a může se rodič podívat, co jejich dítě zrovna v tenhle okamžik dělá, jak je o něj postaráno. Tak to myslím, že v domovech se zvláštním režimem takhle zatím není a že si to nikdo nelajsne. Nevím, proč možná, že to by mohli, mohli jsme taky zavést. To by bylo docela dobrý, bych řekla, dobrý nástroj. Mně ještě teďka napadá, že vlastně a to tak je u nás a možná i ve světě běžný, že když se děje něco jako šokujícího, alarmujícího, tak ty média prostě začnou to hutně zveřejňovat. Existuje taky mediální mechanismus, když se sjedná náprava, že by pak ty média říkali, tak už se teda do té slunečnice nebojte dát ty svoje blízký, protože tam už to je teďka perfektní. Zaznamenala jste něco takového? Je, je, je to tak, ten článek vyšel přesně, jak říkáte. Já jsem zase velice hrdá, že to vlastně zatím stojí kolegové z Masarykovy univerzity, kteří i u nás učí ten, tu žurnalistiku, takže mám takovou naději, že do budoucna to bude zajímavé. Takže ta, ta, ten, ty individuální případy skutečně jako vybublají na povrch, způsobí to krátký, krátké období zájmu o téma, které neřídka zase velice brzy umírá v té veřejnosti. Ale konkrétně u té slunečnice vlastně tam byl nějaký ten follow-up, ten to, to následné vlastně pokrytí toho, jak to tam teďka funguje. Ale jinak víme samozřejmě taky z médií, že ten případ jako takový nedopadl úplně z toho hlediska těch lidských práv ideálně, protože ty vlastně soud naznal, že tam docházelo teda k něčemu, co lze označit za nemorální, ovšem nikoliv nenaplňuje to vlastně úroveň toho, té definice zákona právě týrání nebo špatného zacházení, takže to nebylo nějak jako potrestáno ani symbolicky a zase jo, nám nejde, a to chci zdůraznit, o žádnou kriminalizaci, ať už, těch domácích, ať už těch domácích pečujících, nebo těch, kteří pečují profesionálně, a to je právě třeba otázka těch kamer, jo, jestli jako vlastně chceme, aby nad někým byl dohled, aby byl v takové křeči, že, že potom jako není schopen dělat vůbec nic, ale o to, abychom se skutečně našli ty způsoby, jak celou tu společnost postupně nějak uzdravovat. Nám přišlo velice zajímavé pracovat s principy restorativní justice, které vlastně se snaží říct to, že když se něco takového stane, tak to není porušení zákona, ale porušení vztahu. A je potřeba se sednout kolem dokola. Oni většinou mají takové, jako říkají tomu, ozdravené kruhy, kde je uprostřed nějaký symbolický předmět. A ti lidé vlastně si navzájem mohou klást nějaké otázky, mohou se, věci to tady jako ošetřený a řízený proces, kdy ty oběti mají možnost se zeptat na to, co je trápí, typicky proč právě já, co jsem udělala špatně, kde jsem dělá chybu ve výchově, že se mě tyhle ty věci dějí a tím, že tam nejsou jenom ten, ta, ta oběť a ten budem říkat tady pachatel, ale je tam celá ta komunita, tam zbytek té rodiny, jsou tam lidé, kteří můžou tam být sousedé, kteří třeba právě přes dveře slyší, že se tam něco děje. A právě ten v úzovkách pachatel může říct, no ale jako vy jste mě na tu péči nechali úplně samotného, samotnou, já už prostě s odpuštěním hub, jako hubu o zem a, a tyhle ty věci si vlastně tam můžu jako otevřít a můžou do toho vstoupit ty lidé do toho dalšího řešení, tak to mně přijde vlastně velice jako dobrý nápad, jak, jak ty vztahy podpořit. A dá se to praktikovat vlastně jak v té domácnosti, tak v těch institucích. Ale, a tady narážíme na takovou jako tu českou nátoru nebo poškození tím komunistickým režimem, že my jsme hrozně jako privatističtí, tak jako soukromí špinavé prádlo se pere doma, o tom se nikomu neříká, to prostě nikoho nemá jako zajímat. Ale naprosto jako reálně, prostě ti sousedí to slyší, ti lidé to ví okolo. A, takže ty, ta snaha o ta náprav jako by mohla jít mnohem šířej, ale vlastně nevím, jestli to byla odpověď na vaši otázku. Nevadí, nevadí, protože já to tady ze zaujetím poslouchám a chtělo by se mi, aby se to dělo mnohem víc za podpory i nějakých možná psychologů a psychoterapeutů. Můžou v tomhle nějakým způsobem pomoct teda sociální služby nebo nějaký neziskový organizace, co byste jim doporučila, když by se chtěli tímhle tématem zabývat a nějakým způsobem víc aktivně zapojit do boje proti špatnému zacházení se seniory? Určitě budeme rádi vlastně za podporu takového toho veřejného tlaku na to, aby se právě ustanovila ta nová legislativa, nová opatření. Mám velkou radost z toho, že to Ministerstvo práce a sociálních věcí začalo brát jako vážné téma, ať už tou skupinou, která se k tomu schází, tak tím, že třeba teďka v nových vlastně výzvách projektových je to téma, které dřív bylo velice úzce zaměřeno právě třeba na to jako partnerské násilí na ženách, mladších ženách, tak dneska už tam je slovo seniori a počítá se s tím, že třeba právě ten pachatel může být někdo, kdo tam dochází jakoby zvenku do té domácnosti. Takže i ta nová jako definice domácího násilí v tomhle tom hodně pomáhá a ty organizace vlastně na tom poradenství budou moct čerpat nějaké prostředky. Takže to je mm -hmm. obrovský krok, který tomu může pomoct. Jednak teda říct, hele, děje se to, děje se to starším lidem a jenom to, že právě třeba máme organizace, které se skvěle věnují problematice domácího násilí. A oni teďka díky té, v rozšíření těch finančních vlastně výzev mohou čerpat prostředky i na toto. A te, je to jiné téma, ale pro mě taky věce ožehavé, abych prostě nejradši zahodila všech koncept tzv. cílových skupin, jakože máte jenom někoho, komu můžete pomáhat a, a nemůžete nikomu jinému. Takže tohle, tohle je cesta dobrým, dobrým směrem. A pak asi také síťování, protože ten, ty, ty problémy jako řeší možná řada těch organizací, ale neexistuje k tomu nějaká společná platforma, takže i najít nějakou cestu, jako o těch jako navzájem příkladech té inspirativní praxe mluvit, a říct, že to téma je, že začíná to čerpat ty peníze, rozšiřovat to právě potom do toho, prokapávat do toho reálného života, to by bylo dobré. Kde se můžou o tom dočíst víc? Vy jste napsala několik knih, pro koho ty publikace jsou a o čem jsou? A tyhle ty publikace, když vlastně, které už teda zatím vyšly, tak jsou navázány na ten projekt Restabus, takže Restabus Muni, když si dáte do Google, tak vám vlastně vědí, vědou zdroje, kde jednak jsou vlastně ty definice a návody, kdo všechno by mohl se tímhletím tématem zabývat a to jsou třeba i pošťačky anebo lékaři, lékaři ve svých ordinacích, protože tohle jsou třeba zrovna osoby, které s tím velmi často přijdou do styku. A potom je tam vlastně možnost i přečíst si o tom, o té restaurativní justice, o tom, jak vlastně by mohly fungovat ty ty ozdravné kruhy a tak, jak jste řekla, tam je skutečně, to není to, že si sedneme jako společně, tam musí být velice jako dobře ošetřený proces, kde právě ti terapeuti nebo, nebo ti mediátoři hrajou velkou roli a potom ty výsledky, které, které, jsou ještě před námi, protože ten projekt RILSA na výzkumném ústavu práce a sociálních věcí teprve teprv je ve své polovině zhruba, tak ty ještě budou, ale zase jako RILSA, tam máme zkrátku feanci, což je takové, jako mně to přišlo, že, jako, že to je vlastně téma, o kterém se chceme bavit jako s nějakou noblesou, tak to fianci mě tak jako asociovalo, že jako zkrátka to bude výborné, ale tyhle ty výsledky teprve budou k dispozici jako do roka. Ale um, mimo, mimo tady tu akademickou oblast, skutečně jako já osobně i ti kolegové a kolegyně, ať už na ministerstvu práce nebo na, v senátu, uh, jako poměrně intenzivně na tom pracujeme, aby se tyhle ty věci začaly dít a to je pro mě jako pro akademičku úplně takový jako splněný životní sen, když vy něco jako vyskoumáte. A já jsem v tom byla trénovaná. Vyskoumat, poslat dál a už se s tím jako dělejte lidi, co chcete. A tohle je úplně jiný přístup, jako být máš vlastně možnost jako součástí té změny. Já se taky říkám, já už jako táhne mě na 50 a já to už to dělám jako sobecky pro sebe. Já prostě chci stárnout ve společnosti, ve které se nebudu bát stárnout, ve které i když mě, na mě přijde ten strašák Alzheimer, tak jako budu vědět, že jsou nastaveny jako systémy, které vlastně mě podpoří, které ochrání má lidská práva, protože je nestrácím jenom tím, že stárnu. Mm -hmm. No, tak to, se tady usmívám se svým věkem. Čeká nás to všechny, že jo? Tak všichni to děláme tak nějak trošku pro sebe, pro naše děti, pro naše vnoučata, aby vyrůstali v nějaké společnosti, která bude mít větší respekt vůbec k životu. A jo, ale neděláme to všichni, protože no. nemáme, nemáme vlastně žádné celebrity v České republice, které by jako hrdě nesly to své seniorství a které by byly tím hlasem toho, že, že je vlastně. Normální, obvyklé a přirozené stárnout a že je to nějaký proces, s kterým se musíme vyrovnat. Takže my ty vzory toho dobrého stárnutí, které by byly označeny jako vzory dobrého stárnutí, moc jich není, mocích není. Mm, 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 mm. No, vy jste tady, říkají, jste hrdá akademička, nebo pišná na to, že jste to, že, že vlastně se vidíte ty praktické dopady. Co studenti jak jsou na tom? Ty, kteří k nám přijdou, tak, tak odcházejí, eh, odcházejí, dost obrácení, abych tak řekla. Z toho mám velkou radost, protože taky ty naše kurzy nebývají nějak jako masové a velké, což eh, umožňuje nám právě eh, se bavit o těch věcech relativně dohloubky a to by samozřejmě museli se říct oni a oni, jestli to tak také prožívají, ale my máme třeba eh, velmi oblíbenou aktivitu s takzvanými těmi geronto kdy to je systém nějakých suchých zipů, které poměrně jednoduchý, který vás vlastně omezí na té hybnosti a my s nimi děláme nějaké jako aktivity od podepisování formulářů energetických společností, kde jako trefit se do toho, do toho políčka je docela náročné, musí si projít schody, musí si zkusit otevřít telefon. A oni na tom jako vnímají, že aha, tak fakt záleží na designu a fakt jako ten člověk nemůže být nějak super turbo rychlej a ta, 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 to, ta empatie tam zivně narůstá. A jako podivu, že to dělá řada organizací a někdy slyším to, že to jako nemá nějaký ten efekt a tak, ale u těch našich studujících je fakt, že my to nemáme jakoby aktivitku na pět minut a končíme, že to je spojeno teda s... I přednáškou o tom, jak stárne tělo a že řada těch aspektů, které jako ve stáří vidíme, je nějakým způsobem preventabilní, že záleží na zdravém životním stylu a podobně. A potom teda vlastně tam máme i reflexy toho, co se stalo a co se s tím dá dělat do budoucna. A teďka jsme to i inovovali díky zase novému projektu na Masarykové univerzitě, která se snaží o nějakou tu excelenci ve výuce, tak jsme zavedli i VR, kde je vlastně možnost setkat se právě nebo v nějaké interakci jako ve virtuální realitě s osobou s demencí. Takže jsme vlastně ještě přidali tenhle ten jako další level v tom, že si mohou i takhle vyzkoušet nebo natrénovat, jaké to je vlastně komunikovat s osobou, která má nějaký kognitivní deficit. A já pak si říkám, to je vlastně úplně jedno, kde, kam ti lidé od nás odejdou, typicky si představuji, že někde i nějakého jako městského úředníka, který bude už takhle jako nacitlivělý na to, že, že seniori kolem nás mohou mít specifické potřeby, a mám několik kolegyň, které, které vlastně takhle od nás odešly z kurzu a pak potom třeba v době covidu v úzovkách vládly nebo koordinovali opatření v Bratislavě a já jsem byla tak zase hrozně hrdá, že vlastně se jako mají k tomu, že že se něco v těch kurzech naučili. Super, super, to, to taky ráda slyším. Vy osobně jste měla někdy nějakou zkušenost s člověkem nebo s péčí o něj, který měl Alzheimerovu nemoc? Já jsem to krátce zažila vlastně v době své praxe, když jsem studovala sociální politiku a práci, tak jsem pracovala vlastně v denním stacionáři, kde jsme měli několik klientek s, s kognitivní poruchou nebo s demencí, ale zároveň si jako uvědomuju, že to člověk, tak jako nějak vnímal vlastně nepoučeně, že jsme tam jako pomáhali těm dámám s nějakým jako tím denním programem. Já teda mám intenzivní pečovatelskou zkušenost jednak o tatínka, který měl Parkinsonovou chorobu a teďka peču o maminku vlastně po mrtvici, která je tady jako nepohyblivá, ale vidím v tom ten velký rozdíl vlastně mezi tím, když je postižené jakoby to tělo a když je postižená skutečně ta kognice, protože eh, ahoj mami, vždycky jako o ní mluvím, že eh, u ní třeba ta mrtvice, tak ona vždycky byla jakoby velice hodný člověk, ale takový, eh, jsem říkala, vždycky pracovala, takový trošku vzdálený a relativně vážný a teďka jí to tam jako něco štrnklo v tom mozku, takže ona se pořád všemu směje a my si uvědomujeme, že nejsem na tu péči sama, je nás jako celá rodina a to je obrovský dar ale že to je vlastně strašně jako jednoduché o ní pečovat, protože je tam jako, my si k ní chodíme pro tu energii a i uh, jsme dlouho byli u neurologa a <kým> jsme tam dělali strašnou scénu, protože nás něco předtím rozesmálo a my jsme nebyli ani ona, ani já schopná jako se přestat chechtat, tak si asi myslela, že jsme obě dvě, nevím, ale ten, ten jako dokážu si představit, že on právě říká, to jako velmi netypické, spíš to lidi třeba bere do depresí, nebo jako to, že se zahořknou a právě se na tom uvědomu, jak obrovské jako požehnání je v tom, že když už se něco takhle strašného stane a ona přesně byla ten člověk, který já jsem zkrátka, mámi tebe odvezou z práce a tak to bylo, prostě ona šla do práce a z práce už vlastně nestala a ten, jako, takže znám prostě tu, tu, tu fyzickou Péči a, a práci kolem té péče, ale je to pro mě uh, vlastně relativně jednoduché v tom smyslu, že vím, že uh, ona bude tak, která, která jako mě nakopne tím svým přístupem k životu pozitivně uh, a že to není úplně obvyklé. No. Takže mm -hmm. klobouk dolů všem, kteří pečují a mají to těžké. No, já moc děkuju. Já mám pro vás poslední otázku. Mě by se chtělo, mě napadají jich samozřejmě spousta, spousta, spousta dalších, protože to je zajímavé povídání, ale musíme končit. A mě by zajímalo, co byste vy se svojí osobní pečovatelskou zkušeností i s tím vším výzkumem a znalostmi, které jste získala v zahraničí. Co byste doporučila pečujícím, kteří nás teďka poslouchají? Nevím ještě pečujícím, ale já bych strašně si přála, aby se rozšířila praxe, kterou teďka máme nově v Brně. Jmenuje se to poradné jako slon, a je to takový, tomu říkáme karusel nebo takový jako, ta idea je to, že přijdete do jedné místnosti nebo na jedno místo a tam vlastně vám jako pečujícímu poskytnou veškerou podporu, je tam zdravotní sestra, je tam lékař, je tam právník, je tam psychoterapeut, je tam prostě všecko, do koho si dokážete představit. Ještě to úplně nefunguje tak, že by tam bylo v jednu dobu, to by bylo úplně to nejlepší, ale aspoň je to jedno místo, dobře přístupné, lehce parkovat, lehce se tam dojde tramvají. A, a, ta pomoc je jakoby komplexní. A tohle bych si tak jako přála, abychom my všichni pečující měli, kde fakt jako jedno místo, kde takový ten one-stop shop, jak zase se říká hezky, prostě jedno místo, na kterém nakoupíme všechno, co potřebujeme. Protože když se bavím s těmi pečujícími, ať to byla, přesně si pamatuju, kamarádku tady v Praze, ta říká, jako a peču o tatínka a potom do půlnoci si hledám informace. A to už je nějakou dobu dozadu. A teďka vlastně soused od tři domy od nás dolů eh, taky má nově diagnózu. A když se bavím s tou paní sousedkou nebo eh, jako si, s jeho manželkou nebo i s dcerou, tak oni vlastně přijdou mě jako vůbec nepoučené. A říkám si, jak je to možné, že ještě dneska jako někdo nemá úplně základní informace vlastně, co ta nemoc představuje, jak to bude progradovat a, a co dál. A tak bych si fakt jako přála takové, jestli tady můžu do éteru vyslovit prostě, aby. Ta, takové podobné poradny, kde jako vy okamžitě po té diagnoze jste schopní načerpat přesně všechno, co bude, tak aby to uh, bylo dostupné všude a všem. Mm. No super, a já to jenom doplním, že tam, kde to už je, nebo možná to budoucnu bude, doufejme víc, tak aby se nebali ty pečující si do té poradny zajít, zavolat a na ty informace se ptát, protože to je opravdu hodně důležitý být informovaný. No. A takhle i senioríny, aby byly všude možné. No, to bych si taky přála. Potřebujeme prostor pro další centrum seniorína a prostory nějak nejsou k máhaní. Tak, Lucie, já moc děkuji za vaše odpovědi na moje Aloisovy otázky a přeju vám, ať se vám vaší práci daří a držíme si palce nad změnama zákonů. No, moc děkuji a jak vždycky končím, hezké stárnutí nám všem. Díky. <laughs> Pečující mohou využít také odlehčovací službu Centrum Seniorína nebo se setkat s odborníky v Alzheimer café. Pomáháme lidem s Alzheimerovou nemocí a jejich rodinám prožít ještě radostný čas.